Zažít bych chtěl ještě jednou velkou lásku. Ano. Jsem smířená s tím, že zemřu. Každý tam musíme hledat. Někdo mladý, někdo starý. Jediná spravedlnost na světě, že musíme všichni. Jo. Některé věci jsem dělal dobře, některé špatně. Tak ty špatný bych chtěl vymazat a nahradit je těma dobrýma. No. Víc času bych věnoval rodině. Peníze za práci nejsou taky všechno. Asi bych se víc učil. Chtěl bych to v nadsázku řeknout ještě hodně vědět. Co bych chtěla změnit, teda kdyby to šlo hypoteticky pohádkově, tak jsou to vztahy. Oni jsou opravdu nejdůležitější. Člověk je tvoromilný. Víc o tom světě trošku něco vědět. A hlavně hodně chtít, ale ne od okolí, od sebe. To štěstí mi nikdo nedaruje. To štěstí si nosíte sami v sobě. A co bude potom, hleďte, něco musí být, jo? Protože přemýšlejte o tom, kdo to řídí tady, kdo? Svět je nádherný.